toho budete perverena. A neuposlechnutí vysvětlování. Tak běžte domů. Tak opuste tento prostor. Jménem zákona vyzývám, opuste tento prostor. Upozornit, že nemáte viditelné číslo na sobě. Myslíte, že to není viditelné číslo? Dostatečně. Děkuju. Já jsem zvyklý na žlutý pásky. Při zásahu byste měl mít viditelný číslo. Aha, vy jste nějaký chytrý, pane. Ano. Jsem. Ale době chytrý, měl byste se poučit. Ale chytrý jako vy.